Tak jo, ahoj všem. My se tady máme něco o cyklistice, takže na mém kole mám pneumatiky nebo pláště Maxxis Icon Tubeless Ready. Vepředu je tmel, no a vzadu byla teď duše, ale nevydržela moc dlouho, asi nějaký měsíc. Takže to je špatný, píchnul jsem a to je ten hlavní rozdíl proti bezdušovým systému vlastně těm plášťům a když jedete z duší, jo. Duši jsem propích nějak, nevím, na silnici jsem něco sebral, pomalu to ušlo, to za chvilku budu hledat asi, kde to je, no proč je to, bo jestli to je procvaklý, nevím, žádnou super díru jsem nevymet, jel jsem fakt po silnici a prostě se to stalo, duše nevydržela teda moc dlouho, takže z toho nejsem nadšený. A budu teda rychle dávat zpátky zase tmel, no chtěl jsem to, protože jsem neměl tmel po ruce, tak jsem došel jenom rychle pro duši. Chtěl jsem jezdit na duši teda přes zimu a nevydrželo to ani ten měsíc, říkám. A píchnul jsem znova, předtím jsem vždycky dvakrát dojel. To jsem teda měl tam ten tmel v tom kole, v tom plášti a zalepil jsem to knotem, drželo to. A teď jsem tam dal zase jiný plášť s lepším vzorkem, protože tam ten byl hodně sytej s těma dvouma knotama zalepený, takže no a dal jsem tam tu duši, protože mi to nešlo pořádně nasadit, tak jsem dal i duši. Kvůli tomu vlastně, no. Ale nevydrželo to fakt, takže hlavní rozdíl mezi duší a bezdušima je, že jsem já nedojel teď, jo. Předtím jsem vždycky dojel, i když mi to scákalo kousek toho tmelu, nebo toho mlíka, jak se říká, tady mi to takhle stříkalo, chvilku to zatuhlo, pak zase chvilku stříkalo, ale dojel jsem s nějakým malým tlakem, jsem vždycky dojel, jo, ať to byly 3 km, 5 km. Vlastně tak teď budu muset šlapat, ještě to mám kus cesty. No a nevím teda, jestli to je zrovna tady těma pláštěma teda, už jsem to chytnul 3x. Vlastně na cestě, na silnici. Jednou jsem tam měl střep vražený, to bylo i vidět. To bylo s tím tmelem, to jsem dojel. Jednou tam nebylo nic vidět, ale díra tam byla, kudy stříkal tmel, to jsem na nějaký normálně štěrkový cestě takhle. To jsem slyšel, to bylo rychlé, jako začalo mi to cákat na nohy ten tmel, takže to jsem poznal hned, ale tohle to zase vůbec nevím, kde jsem tu duši jako propích, jestli tam zase něco najdu. No takže každopádně ten bezdušový systém, když si tam dáte ten tmel, budete mít na to ty speciální, že jo, připravený rávky, musí tam být jiný samozřejmě ventilky a pneumatika k tomu způsobená, takže já zase jdu vybírat nějakou gumu jinou asi. Uvidím, no, zkusím se podívat ještě na tu duši, ale rozhodně do budoucna chci zase ten tmel, jo, doporučuji všem, dejte si ty kola, i když jezdíte po silnici, jak si dejte bez duše, protože to je rozdíl mezi tím, jestli dojet nebo nedojet, jo. Náhradní duši sebou nemám samozřejmě, takže to je fakt blbý. Když máte ten defekt jenom, narovete tam ten knot, na to je taková malá sada do kapsy, je to jednoduchý, no, takže zase někdy příště, doufám, že dojedu, ahoj.